No, tak co se týče dnešního utkání, tak Aritma je vidět, že na prvním místě zaslouženě hrála dobře, jelikož my i za stavu 0-0 jsme měli nějaký šance, kdy jsme za stavu 0-0 jeli sami na bránu, nedali jsme góla, pak Aritma udělala protiútok, dala 1-0, pak 2-0, my jsme zase měli minimálně 2-3 gólové šance, nedali jsme a bez toho ty kluci potom se nemůžou chytit a druhý poločas to samý, šance nevyužitý, Aritma gól zase a budeme muset zapracovat hodně na tom při tréninku těch nevyužitých šancích. Zápas těžký, první de facto se čtvrtým týmem od konce. Těžko se to hodnotí, jsme v krizi, my proměníme šance, laciný goly dostáváme, proto tak dopadá. Odvolali jsme trenéra, přišel novej, mysleli jsme, že se to zlomí. Bohužel musíme zápas od zápasu a nějaký body ještě do konce sezóny uhrát. Dobrý den, opět všechny zdravím, speciálně někomu posílám pozdravy do Kanady. Abych zase nedostal čočku od kluků. My jsme se moc rádi za další 3 body, jsme prodloužili sérii. Bohužel jsme dneska museli střídat kvůli 2 zraněním. Snad Michal Pánek bude v pořádku, co je Carlos. No a věříme, že se nám bude dařit i dál. No. Dneska to byl těžký zápas, ten už je těžší, což bylo vidět zejména u mě. Jsem občas hrál s modrýma, ale i tak to stačilo, vyhráli jsme 3-0, dali jsme 3 branky, soupeř se nějaký šance měl, ale pro nás určitě zasloužený vítězství a věřím, že se nám také povede až do konce sezóny a že potom zvládneme i jaro a ne jako poslední 2-3 sezóny, že jaro se nepovedlo, takže. Tak dneska nás čekal těžký soupeř Úříněves, první půli bych řekl, že to byl z obou dvou stran celkem slušný fotbal, šance na obou dvou stranách, my jsme naštěstí ty naše proměnili, soupeř ne. A dostali jsme se do dvoubrankového vedení. Říkám, ta první půle byla z obou stran dobrá, dalo se na to koukat a věděli jsme, že na druhou půli bude čekat těžký zápas, že to určitě Úříněves nezabalí. Nebo jsme si to aspoň mysleli, protože jsem hráče nabádal k aktivitě, začali jsme i druhou půli hrát aktivně. Ale po nějakých 20 minutách jsme přestali hrát a ztráceli jsme zbytečně míče, dali jsme si jednoduchou přihrávku a hlavně, co jsme přestali běhat bez míče, což samozřejmě soupeř hnedka převzal nějaký otěže utkání a snažil se hrát. Naštěstí jsme do žádný šance nepustili a měli jsme tam několikrát možnost z breaku ten zápas už definitivně rozhodnout a buď jsme to špatně vyřešili přihrávkou, nebo naopak jsme si nepřihráli a šli jsme do posledního obránce a přišli jsme tím pádem o balón. Což byla určitě škoda a byla tam taková pasáž, prostě, kdy se na to absolutně nedalo koukat a bylo to špatný. Pak jsme teda dali branku a po té brance už to z nás asi definitivně spadlo a pak jsme teprve začali hrát to, co jsme měli, to znamená držet balón, aby soupeř běhal bez míče, což je vždycky pro soupeře samozřejmě špatný, když se balón pořádně nedostane, tak ten závěr jsme už dohráli víceméně v pohodě, ale zbytečně jsme si to zkomplikovali sami tím, že jsme nebyli schopni si kloudně přihrát a hlavně jsme přestali prostě běhat a o fyzice to není, fyzicky jsme připravení dobře, takže to byla spíš taková jakoby nechuť, nebo spíš si myslím, že hráči dobili dojmu, že prostě se nemůže nic stát, ale to samozřejmě není pravda, protože Úříněves, říkám hlavně první půlce, tady prezentoval celkem kvalitním výkonem a je pro mě trošku i záhada, proč nejsou vejš a nemají víc bodů, protože říkám první půli určitě nehráli špatně.